Nikolas Monsarat, Kruté moře, část 28. Jenže tento podivný konvoj nečekala klidná cesta domů. Jejich sváteční nálada byla ještě jednou roztříštěna a žoviální tvrdost, se kterou Erikson pouštěl hrůzu na ponorky jak odvážným manévrem, tak vypálením nálože, se přelila do opravdové zuřivosti. Došlo tomu druhý den dopoledne, když se blížili k Lusově výspě, nejsevernější špičce Hebrid, která znamenala vstup do úžin Manchis na přístupovém směru domů. Obě ponorky se po celých 30 hodin chovaly naprosto korektně. Kurzy nemohly být přesnější, navigační světla přestávala v noci model dokonalosti. Erickson ovšem pro jistotu nařídil pohovost, pohotovost a zdyku i když byla pramalá možnost, že by operátoři mohli něco hlásit. Když však najednou skutečně nahlásili kontakt před saltaž, silný poprask, který následoval po prvním pronikavém zařinčení poplašných zvonků, smetl dokonale všechny pocity, že válka už skončila. Erikson vyhlásil poplach okamžitě, ať znamená ozvuk cokoliv. On nic neriskuje. A jestliže je to skutečně ponorka, která neuposlechla rozkazu k vynoření a buď pokračuje v boji, anebo dělá, jako by se jí to netýkalo, byl rozhodnut potrestat obojí. Dvěma zajatým ponorkám signalizoval: Okamžitě zastavte a zůstaňte tam, kde se nalézáte. Když ponorky uposlechly a zůstaly vzadu, Saltaž zvýšila na plnou silou vpřed a připravila se k útoku. Zdá se, že ponorka pluje stejným kurzem jako my, řekl Lockhart. Vrhneme se stavu, palovní, třeba neslyšá rozkaz, odpověděl Erikson. Připravit prhu už bylo předáno osádce hlubiných, když se stojarů před nimi vynořila ponorka. Vyhoupla se nadněseně, jako by chtěla dokázat, že se vynořuje ze své vlastní vůle. Oba stop, rozkázal Erikson. Vlevo deset. Saltaš snížila rychlost a natočila se zádí k se k zádi ponorky. se sledoval dalekohledem modrošedý trup. Počítám, řekl zachmořeně, že nám chtějí tímhle ukázat, že nebyli ve skutečnosti poraženi. Patřilo by jim, neukončil větu, ale v mysli zápas s divokým pokušením. Měl sto chutí pokračovat v útoku. Černou vlajku nevystečili, legálně mohl tedy útočit. Mohl do ní najet, Nebojí rozstřílet či hodit hlubinou nálož přímo vedle ní. Chtěl jim ukázat, že válka doopravdy skončila, že ponorky jsou poraženy a že britská fergata je může poslat ke dnu, kdykoliv se jí zachce. Stal nehybně uprostřed musku a rozpomínal se, jak ho tenkrát popadl vstek, když se mu v kajutě začal naparovat ten německý kapitán. Prokletý Němčouři. Teď se v brigadírce s vysoko vysokozdvíženým dýnkem objevil ve veditelské věži ponorky jeden muž. Rozlížel se kolem s nenucenou frajeřinou a potom namířil dalekohled na sálta. K němu přispěl další muž. Stál, nedělal nic a budil jen dojem, že ho nic nezajímá. Stále si ještě zahrávají, na se Erikson. Kanonýre, pane kapitáne, řekl Ellingham na svém místě u mikrofonu pro řízení střelby. Vypalte jednu ránu přes velitelskou věž, tak těsně, jak vám libo. Ellingham zaverel. Dělo zahřmělo a rána zdvihla vysoký hnědožlutý vodotrysk 50 jardů za panorko. Tomu muselo udělat pěšinku ve vlasech, řekl ho. Zdálo se, že je to poslední výstřel téhle dlouhé války. Oba muži na panorce rázem ztratili svůj lhostejný výraz a mžiku začali energicky mávat. Další šplhali do velitelské věže k ním a potom zaplňovali palubu. Černá vlajka vyskočila na krátkou žerť a signální lampa se rozblikala. Zpráva, pane kapitáne, hlásil po chvílce Jóman. Nebudu s vámi bojovat, ani by mi nevadilo, kdybyste chtěli, odpověděl Erickson briskně do tlampače. Čekal odpověď, ale žádná nepřišla. Několik dalších námořníků opustilo velitelskou běž ponorky a běželo po palubě s rukama nad hlavou. Tak to má být, řekl Erickson. Zařaďte se k druhým a následujte mě, dodal suše. Kapitola pátá. Tak skončila jejich bitva a po celém Atlantiku boje odumřeli. Podivně krotký konec po pěti a půl letech rozhořčeného kláň. Po vyhlášené kapitulaci už nedanešla žádná kritická hodina ani okamžik, kdyby v sásce byla smrt či sláva loďstva. Divá válka se rozplynula do hlubin z vybuchlých náloží, sveřepého podřízení a lakonického rozkazu následujte mě. Ale žádný antiklimax, žádný tichý konec nemohl zaclnit triumf a hrdost vtělenou v tohle vítězství za obrovitou cenu. 30 tisíc zabitých námořníků, tři tisíce lodí na dně v tomhle jediném oceánu za obrovitou daň 780 potopených německých ponorek k vyrovnání bilance. Pro svou délku a nepolevující zuřivost vejde bitva do historie. Bude žít v myslích lidí za to, co způsobila jejich přátelům, jim samým a lodím, které tak milovali. Nade vše zůstane žít tradici námořnictva a stane se legendou za to, co vykonala pro ostrov ve válce v hodině 12. Životy námořníků vyplatili zlatou odměnu. Tepnu, kterou proudil život k záchraně světa. Kapitola 6. Jejich ponorky převzala do ostrahy trojice bojových dělových člunů, které vyrazily z loch Eve a při hlučně rychlostí 40 uzlů stočili se v rozbouřených peřejích, vypálili na zdražbu dávku z kulometu, potom se usadili vpřed a za zády zajatců a s uspokojenou náladou mužů, který tohle všechno dokázali. Máme je, zněla jejich jediná zpráva. Saltaš osaměla. Volná odplout ke svému kotvišti. Velká fregata vyplula k tichým korytům vodám jezera tam, kde u ústí kotvil šik lodí. Den už se klonil v západu a s odchodem slunce nadešel chlad. Doma z moře, ale stále ještě v podivných kuklách a přílbách na hlavě, zahalení v klokanech stále ještě podupávali v těžkých gumákách na nohou ponožky z huňaté vlny. Saltaž obejmul podivné ticho. Třeba, že se paluby hemřily námořníky. Na horní se jich roztousilo snad 150. Vroubili zábradlí, posedávali na zemi, na bednách se střelivem, na poklopech a pozorovali stisklou vodu v úkol. Nádherné pahorky, stále ještě oranžově vroubené sluncem, bílá stavení na břehu jezera a kotviště, ke kterému se blížili. Jejich den končil. Končil boj a přesto jako by byl tento okamžik něčím poznamenaný. Slova se hnedala těžko. Lepší bylo jenom stát a upřeně Když se přiblížili ještě víc, spatřili vedle korvet, tankovací lodi a nějakého menšího plavidla jen samé ponorky. Šestnáct jich tu bylo, přivázaných hezky dohromady a strážených odrbaným traulerem. Trochu šumu a zase ticho. Námořníci Saltaš se přiloudali k levému zábradlí a pozorně si prohlíželi zajaté ponorky. Šedivé skořápky zeli prázdnotou. Posádky pryč, děla přikrytá plachtami, leželi tiše a neužitečně, ale pořád ještě představovali nepřítel. Bylo se na co dívat, ale oči všech přitahovala zejména jedna podrobnost. Velké bílé ú na velitelských věžích. Písmeno je přitahovalo, odporně symbolizovalo nenáviděné válečnictví a schrnovalo pro ně celý zápas. To Ú stíhali celá léta a teď je tady, scepeněné bojem a bezpečně podstráží. Ú jako umořený, Ú jako ústup, Ú jako uzeměný, Ú pro všechno, co znamenalo vítězství pro jednu stranu, a konečnou porážku pro Saltaš proplouvala kolem. Erickson zazvonil. Pomalu vpřed. Rex byl plně zaměstnán křížovým zaměřením břehu. Na zvýšené přídí klapal a syčil naviják a první třmen kotevního lana vyběhl. Ellingham na špici čekal na signál ke spuštění kotvy. Právě připlouváme, pane kapitáne. Oba stop, zavolal Erikson. Rozlížel se kolem a saltaž zvolna zastavovala. Byli na dobrém kotvišti, nejlepším, jaké si mohli přát. Krytém, žádná mělčina kolem, ani jiné lodi, které by dotíraly, kdyby se saltaž začala houpat. A ponorky pěkně na očí. Kors, pane kapitáne, řekl Reis, Oba pomalu vzad, zval Erikson. A když saltaž začala oprtně couvat, natolik, aby spustila kotevní lano rovně k morskému dnu, řekl oba stop. Pustit kotvu. Ellingham potvrdil rozkaz s vyženou paží a opakoval rozkaz předákovi. Když zádržné lano koty odlétlo, kotva letěla dolů s rachotem a hukotem, který rozesvůčil kolem dokola ozvěnu a vodní ptáci začali křičet a štěvetat. Brnky se střežily a zase uhladily. Salta šestě trochu sklouzla a zastavila se. Na řetězu, pane kapitáne, zvolal Elinkem na mustek. Erikson se zluboka nadechl a trochu se protáhl. To bylo všechno. Odzvoňte hlavní stroje. Houkl přes Kapitola sedmá. I když všude na horní palubě už dávno nebylo ani človíčka, Lokarta nepřekvapilo, že vidí na mustku Eriksona. Mohl uhádnout, kde najde kapitána v téhle hodině. Konce války. Když Erikson zachsechl kroky, otočil se a řekl, buďte zdrav, palubní. Jakoby sám také nic jiného nečekal. Stáli vedle sebe v chladné tmě, mlčeli a prožívali spolu chvíli uvolnění a vděčného klidu. Nebylo ještě moc pozdě a přece byla skoro tma. Měsíc už zachytil potrhané mráčky a jedno po druhém se začala rozsvědcet pobřežní světla. Hvězdy míru. První světla od začátku války. Nad dosud viditelným okrajem jezera zvedaly se stíny pahorků. Za ležel nehybně a stichle hrozen ponorek, tvrdé, černé skvrny na střežené vodě. Venku za jejich chráněným útulkem skočil vítr, jako by poslal lačně dychtěl, a kde si daleko za ústím jezera spínalo se a bouřilo kruté moře. Lokard věděl, proč tu spolu stojí, a opírají se o okraj můstku pod mrazivou, otevřenou oblohou i když si nebyl jist, že tu chvíli mohou v pravé míře uctít. Stáli tu, protože to byl poslední společný den války. Bitva o Atlantik skončila a tajně se chtěli nad ní zamyslet, i když nad jen váhavými připomínkami a třeba mlčky. Nastala chvíle, kdy má být svázaná nit. Jenomže tenhle příběh má těch nití moc. Možná, že by pomohlo o srdce si pohovořit, pomyslel si Lokard. Ale pošetilé klábosení, v které by se řeč mohla zvrknout, si tehle okamžik nezaslouží. A muž, ke kterému cítí tak velkou příchylnost, by se ani k něčemu podobnému nesnížil. Pět let to trvalo palumní, promluvil náhle Erikson. Táhne pomalu šestý. Rád bych věděl, kolik toho máme za sebou. Spočítal jsem to jenom u kompes Rose, navázal Lokard vděčně. 98 tisíc mil. U Saltaž jsem se nepokoušel. Prý to možná přináší smůl. Ozval se nejasný šramot. Jako vždycky v přístavech někde hrálo rádio, nakadeřené vlnky se tříštily o trup lodi, kde si těžkými kroky vykračoval náhodní ve své obchůdce. Ponorky. Teď černé stíny, nenahánějící strach, zachytili paprsky měsíce a blízkali se radost pohled. Škoda, že tohle neviní, nevidí ještě jiní, řekl Lockhart po chvilce. Třeba John Morrell, Ferraby, Erickson přikývl. Ano, zasluhovali by si to. Lokard vydovoloval z paměti další jména a polohlasně mu mlal. Telou, Philips, Wells, kdo byl Wells? Otázal se Rickson. na Compass Rose. Ach, ano. Říkával svým signalistům, když budete mít starosti, zaspívejte a já budu nahoře, jako střela. V takové chvíli nám tu všichni chybí. Tak, jenomže ve skutečnosti je těhle lidí asi tolik, že si je člověk už ani pořádně nepamatuje. Zmen zůstaly jen štítky. <těk> Mladý Baker, Rose, Tonbridge, Carlslake. Všichni ti mládenci na Sorel a vrenky, které jsme ztratili při tom zlém Gibraltarském konvoji. Julie Hámová, řekl Erickson, vůbec poprvé, co se o ní zmínil. Ano, Julie. Lokartovo překvapené srdce se zachvělo a potom nic. Možná, že teď po roce už opravdu spí a on také. Tolik mu připomínala vzpomínku na kompesrou. Na válku si asi člověk vzpomíná docela jinak. Paměť je milosobná. Čím větší je hoře, tím rychleji je nechá Bible. Nedostal jste ani žádnou medaili, řekl Erickson bez spojitosti. Ale já jsem se snažil, věřte mi. Lokard se vetně usmál. To přežiju. Zasluhoval byste něco, palubní. Říkám, že to přežiju. Vzpomínáte si, jak jsme spolu objevili v Londýně a já prohlásil, že s vámi chci zůstat na saltaž? Ano, moc mi to tenkrát pomohlo. Mně taky, kapitáne. Jedna nit byla svázána. Něco, co chtěli vyjádřit, bylo šťastně venku. Erickson znovu povzdechl. A potopili jsme jen tři ponorky. Tři za pět let. Ale že to byla rachota. Ano, přitekal Erikson zamyšleně. Opíral se stěžka v koutě o zábraný můstku, kde strávil hodiny na stovky, padala na ně hluboká tma a přestože se znali 68 měsíců, překvapila Lokarta až k nevíře Eriksonova věta. Musím se přiznat, že jsem pekelně unaven. Hermánus provincie Misu Dobré naděje, Johannesburg, Transvál, Duben 1948 až květen 1950. Nikolas Monsal. Vážení posluchači, tak skončila nádherná kniha Kruté moře, kterou jsem dostal na Vánoce v roce 1969 a mám tady Mám tady to věnování. Dostal jsem to od své tehdy, sestřinu, tehdy od sestřenice Evy a tuto knihu jsem vždycky od té doby rád a několikrát četl. Pak jsem také viděl film, anglický film z roku 1952, myslím kruté moře, a taky se mi líbil. Tuto knihu jsem se vám rozhodl přečíst právě proto, že v ní bylo ohromné množství lidské moudrosti, bolu, trápení, ale i lásky a odhodlanosti. Kniha Kruté moře od Nikolase Monserata patří k mým oblíbeným knihám. Tak a vážení přátelé, protože jsem nemohl dočíst tuto knihu minulý, minulou neděli, protože 20 minut mi tam scházelo, tak řeknu pár slov o knize, kterou začnu číst, budu dáli, dáli zdraví a budu-li žít, příští neděli. Už jste od toho spisovatele Rudolfa Ruskače slyšeli, když jsem četl knihu od Kaslovce Tajgy. Tuto knihu od Kaslovce Tajgy jsem dostal, když mě bylo pět let. Už jsem uměl číst. Tehdy mi ji otec koupil, protože já jsem se naučil číst knížky, noviny ve čtyřech letech. Učil mě oteci psát. A odkaz slovce tady jedna z nejslavnějších knih tohoto dnes již zapomenutého gény a Rudolfa Luskače jsem četl jako vůbec první román ve svém životě v pěti letech. Tak jsem ho tehdy četl i vám. Teď jsem sáhl po naprosto jiné knize Rudolfa Luskače. Po knize Revír bez hranic. Ale Povíme si o Rudolfu Luskačovi pár slov. Narodil se 21. prosince roku 1899 v Rájci nad Cvita, ale roku deva tam vychodil do obecnou školu. V roku 1909 se přestěhoval do Prahy, kde vystudoval gymnázium a poté v letech 1917 až 18 studoval na Lesnické akademii v Zákupe. V roce 1927 odjel na pozvání jako lesnický odborník do Sovětského svazu. Nejprve zde pracoval jako inženýr mechanizátor lesního průmyslu v Karélii a od roku 1932 jako vedoucí Leningradského státního trastu lesního hospodářství. V souvislosti se svou profesí procestoval v střední Asii. Ruský dálný východ, černomorskou oblast, Kavkaz, Turkmenistán, Kazachstán, Ukrajinu i sibiřskou tajgu. Roku 1941 jako jeden z prvních vstoupil do prvního československého armádního sboru Ludvíka Svobody a s ním přišel roku 1945 do Prahy jako velitel autokolony přičemž i po válce zůstal do roku 1950 ve svazku s A teď si představte, že tento člověk byl v roku 1950 v souvislosti s politickými procesy v Československu zatčen. Devět měsíců vězněn, ale naštěstí pro něho byla všechna obvinění prohlášena za falešná. Pak se mu dokonce omluvili. Po propuštění začal pracovat v redakci Světa Sovětů. V letech 1951 až 1960 byl zaměstnán v oddělení sovětských poradců na ministerstvu lesů a dřevařského průmyslu a od roku 1960 v oddělení přidružené výroby a myslivosti zprávy lesního hospodářství ministerstva zemědělství a lesního a vodního hospodářství. Působil také jako odborný tlumočník rady vzájemné hospodářské pomoci, kde využíval vynikající znalost Němčiny a ruštiny. Roku 1963 se stal spisovatelem z povolání. Rudolf Huska začal publikovat od poloviny 20. let 20. století a to lovecké příběhy a fejotony v německých časopisech, například v Rotefane. Jeho první prozaické knihy Cesta v ledu z roku 1932 a Karelské léto roku 1933 Vyšli za jeho pobytu v Sovětském svazu, ale rusky. Psal to v ruštině. Přispíval do novin a časopisu, kde také vycházely jeho knihy na pokračování, například ve světě Sovětů, to bylo v 1964, na loveckých stezkách a ve svobodném slově roku 1967, vycházel na pokračování román, o kterém jsem hovořil od Kaslovce Tajgy a v zemědělských novinách roku 1979 Revír bez hranic, který začnu příští neděli číst. Spolupracoval také s Československou televizí na seriálu Ostravského studia Lovy bez zbraní a s Československým rozhlasem. Ruskačová tvorba odráží jeho vřelý vztah k přírodě a zvířatům. Je soustředěna výhradně téměř na, téměř výhradně na lesní prostředí a život lidí v něm. Jeho romány a povídky obsahují reportážní a cestopisné prvky, ale i lirické popisy přírody a vyznačují se smyslem pro dobrodružství, projevující se v detektivních a špionářních zápletkách. Náměty pro svá díla často čerpal z míst, které poznal při svém pobytu v Sovětském svazu. Z přístupu k sovětským reáliím a ze schematismu mnohých postav oddaných myšlenkám socialismu, je však patrná autorova komunistická orientace a jeho didaktické cíle. Značnou část jeho textu literálně upravoval v reedicích z 80. let Jiří Sedláček. Napsal celou řadu knih, jak jsem říkal. A já bych, až přečtu povídkovou knihu Hevír bez hranic, tak bych rád přečetl ještě jednu jeho knihu z roku 1960, která vyšla v roce 86 v literární úpravě Jiřího Sedláčka. A jmenuje se to Závoj zeleného ticha. Je to také moc mi líbila ta kniha, protože mám rád přírodu. Takže to byly jenom takové ve o Rudolfu Luskačovi, o kterém recenzen tvrdí, že to je zapomenutý génius. A mě dovolte vážení posluchači, abych vám přečetl úvod této knihy, kterou, který napsal sám Rudolf Luskač. Jenom jsem si pro ní musel dojít. Takže úvod. Od roku 1927 až do počátku Velké vlastenecké války mi bylo dopřáno, Abych se jako inženýr zúčastnil v budování stalinských předválečných pětiletek, a řeknu upřímně, léta strávená v Sovětském svazu byla nejšťastnější léta mého života. Zúčastnil jsem se v budování mohutných stanic pro mechanizaci těžby dřeva z lesů v odlehlých krajích, v Karélii a Archangelské oblasti. Působil jsem při projektování a stavbě největšího mechanizovaného lesního a dřevařského morského přístavu Evropy, Leningradu, služební cesty mne vedly do dalekých oblastí za Uralem a do střední Ázie. A všude jsem viděl totéž pracovní nadšení, touž tvořivou energii a opravdovou lásku, s níž se pracující věnovali výstavbě své vlasti. V nejzapadlejších koutech sovětské země vyrůstaly továrny a závody, hydroelektrárny a jiné stavby, a přes mohutnějící industrializaci a mechanizaci celého národního hospodářství neutrpěli tím ani lesy, ani vody. Jsem náruživý lovec a proto jsem každou volnou chvilku strávil v lesích a stepích, v horách i na řekách nebo jezerech. Všude ve všech končinách Sovětského svazu jsem našel vlídné a obětavé přátele a ochotné lidi. Jaký pak div, že jsem se cítil jako doma. Byl jsem na dalekém severu nebo na horském jihu, v hluboké tajze nebo v kavkazských horách. Jsem lovec. Prošel jsem s puškou a udicí divokou tajgu, tají džungle a mudárdi, nekonečné stepy Kazachstánu, majestátní hory Kavkazu a nepřehledné lesy severu. Mé oči dychtivně vnímaly všechny obrazy nepředstavitelně okouzujících krajin, lesů i pralesů, kopců i hor, říček a řek, anebo jezer. Má puška řekla své slovo, a šlo o medvěda, blkači, rysa, hlušce, plameňáka, kozoroha nebo losa. Po břežních džunglích a mu jsem stopoval nejobávanějšího dravce, tygra. A v houštinách tajgy šel po mých stopách bars. Pardá. <kým> Ve výšinách Kavkavských hor jsem se plahočil a slézal s rázné stěny hor, než jsem dostal na mužku Kozoroha. A za tichého večera jsem stál v mlází jarního lesa Valdajské vrchoviny a provázel svatební led dlouhozobých opeřenců dunivými ranami mé pušky. Za tmavé noci jsem v lehkém čulu brázdil vody Kaspického moře abych při blikajícím světle svítilny podsuchal peří plameňákům a na rychlých kirkyských koních jsem uházel, uháněl světrem o závod slovci po nepřehledné stepy se sokolem na ruce, abych se tak zúčastnil u nás dávno zapomenutého sokolní. Služební cesty a lov nevedly celou nekonečnou zemí Sovětů a poznal jsem tento nejbohatší revír na světě revír bez hraní. Přinesl jsem si sebou již z odčiny důkladnou dávku lovecké záliby. Ale co skýtali sovětské lesy a vody, předčilo i ty nejodvážnější dohady. A tak se stalo, že jsem téměř upadl do zajetí stále stupňované lovecké vášně. Lesy plné lovné zvěře a kurovitého ptactva jsou domotem, domovem samotářských medvědů. Potulují se tu i vrci a majestátně kráčí los. Tu a tam narazíte na rysa, kunu nebo hranostaje. A lišky, třeba i síbrné, tuží se svými všemi necnostmi. Celá armáda veverek oživuje les. Nad modrou hladinou jezer krouží říční orly. Bílé a černé labutě hnízdí v zapadlých jezerních zákoutích a v zátokách stojí na dlouhých nohou zoravy. Rákosím zarostlé břehy hostí velká hejna vodního ptactva. Hruzačné proudy řek a potoků oplývají bohatstvím rybí šlechty, lososy a pstruhy. A v hloubkách jezer žije tolik štik, okounů, mníků, síhů a četných jiných ryb, že je to až k neví. Nejdříve to byla Karelie, již mi bylo dopřáno poznat. Karelie, která mi učarovala a způsobila, že jsem měl pušku a udici raději než cokoliv jiného. Hluboké ticho jezerní krajiny jen občas rozčíhne splouknutí vymrštěné ryby a zase ticho uzavře prostor až k obzoru v roubeném červánky. Kolem druhé hodiny z půlnoci se přes jezera převalí mlhavé stíny a brzy poté se spoza obzoru rozevře klín slunečních paprsků. V těch chvílích jířivé barvy tryskají z obzoru, z oblohy i z hloubky vod. Světle modlá, modrá záře a zelené zácony vysí v místech, kde se za hodinu vynoří sluneční kotouč. Rudá, oranžová i křiklavě žlutá oblaka se odrážejí na zřežené hladině, po níž slabý vítr žene prout vln, lesknoucích se jako ocel. Proužek červeného lemování je dělí od sousední tišiny, téměř mléčné, a u břehu, kde se slabý prout rozbíjí o skálu, se zdá, že voda hoří. A když dny plné loveckých dobrodružství byly vysídány kouzelnými nocemi severu, nemohl jsem se mnohdy nasytit pohledu. Tenkrát se ve mně zvlášť důrazně ozývaly vzpomínky na vzdálenou vlast a dávali jen zřetelněji vystupovat nepopsatelné kráse bílých, Karelských nocí. Tam se udá značná část příhodu a zážitků první části této knihy, z nich některé zní neuvěřitelně. Třeba, že jsou bez koření myslivecké latiny. Dříve než začnu líčení svých toulek, lesy, močály a jezery, chci ještě zvlášť důrazně upozornit čtenáře na to, že naše měřítka se pro tamní prostředí naprosto nehodí. Měří se tam také na metry, litry a kilogramy ale myslivecké míry jsou seladiné. Pro mne, uvyklého ruským měřítkům, není nějak divné, že letní lov je prováděn myslivecky, i když to stojí za týden krky třeba 103. třívku. Bohatá loviště Sovětského svazu oplývají takovým bohatstvím opeřenců, že podobný počet zasilných ptáků nepřivede zrovnováhy ani stav zvěře, ani osoby pověřené dohledem nad myslivost. Bylo by chybou domnívat se, že v Sovětském svazu každý donosí flintu si tropí v lese a na poli, co chce. Lovecký zákon Sovětského svazu je dokladem dokonale pojímané myslivosti, sledující účelnou exploataci lovišť. Dobihájení jsou přesně dodržovány a pitláka, který si dovolí střílet, když má flinta vyzet na vřevíku, stihne přísný trest. Bohatství fauny v rozsáhlých dalekých lesích umožňuje lovci požitky zcela nevšedního rázu. A ujišťuji vás, že hlavním kouzlem není ani onen neobykle vysoký počet ulovené zvěře, nejbrž něco zcela jiného. Něco, čeho jsme u nás skoro už úplně pozbyli. Tajúplnost, krásy, naprosto netknuté přírody. Někde velmi šetrně regulovaná, rozumně přizpůsobená potřebě národního hospodářství, jinde zcela divoká ale všude tak uspořádaná, aby se uchovalo pro potomky měrou vrchovatou dědictví předku. Nekonečná krása přírody, lesy i jejich zvě. Revír bez hranic. To není něco vymyšlet. To je skutečnost. Vždyť jak jinak nazvat loviště o délce několika tisíc kilometrů, které sahá od ledového oceánu až k teplým břehům Černého moře. Od Ukrajiny až k Tichému oceánu. Popravdě je to největší revír. Revír bez hranic. Úvod napsal autor Rudolf Ruskač. Tak vážení přátelé, první část této knihy přišíte až za týden a teď si pustíme několik písniček než nastane čas, abych se rozpovídal o dalším cyklu o Takže si pustíme pár těch písniček.